Ani se nemusím dívat na hodinky, 16.22 přesně. 16.21, dobře. Tamhle mají 47 stupňů, což si myslím, že tady není, ale je tady horko jako v peci. Ulan-Ude jsem si nechal 24,5 hodiny, což se zdá být dost. Na to, že nevím, co je tady k vidění, kromě toho Lenina s velkou pleší. Můžu se nejdřív zeptat. K nejlevnější pokoji pro dva za 1900, což je úplně v říši fantazie. Každopádně 650 normálně stojí hostel, ale je plně obsazený bohužel teďkom, a tak mi ještě říkal, že můžu na pár hodin si tam zdřímout na kanapátku a že to bude levnější. Tak si říkám, že tady je hostel hned za 400-450, hned kousíček, takže asi půjdu dál. Zdá se, že je to úplně nové nádraží. Pořád ještě na něm pracujou. Možná předělali staré, ale říkala, že je nové. Že možná tady postavili novou budovu. A až to bude. Potom možná, že to bude pěkné, no? Ale zatím slabé. Tam jsou kasy a maličké hlavně. A tady hlavní hala. Tak ne, je to stará budova. Prostě ji renovují. Jak znám, Rusáky můžou pracovat i v noci, takže tady může být taky docela hlučné na spání. Jinak hostel, co jsem si vyhlídl, dva jsem si vytipoval, jeden blízko, 700 metrů a jeden dál. A to už je hotel. Takže nejdřív se půjdu podívat do toho blížšího, protože je levnější a blízko. A potom do toho dalšího. Tváře se tady změnily. Vypadá to, jak kdyby tady byla tak půlka Číňanů. Ale to jsou nejspíš Buriati. Protože jsme v Buriatsku. Zase úplně nový koberec před nádražím museli položit dneska, protože na tom ještě pracujou. Člověk jim prostě ty cestáře musí závidět. Tady ukazují 38 stupňů. On by bylo podle mě blíž realitě, než těch 33, co píše Google. A zase všude neomítnuté domy. Myslím, že jsem to naposled viděl v Bolívii. Jsem zatím na severní straně železniční trati. Tady jsem nic zajímavého neviděl. Je tady v zásadě jenom to železniční nádraží a ten můj hostýlek. Plus nějaké obchody, ani žádnou jídelnu dobrou jsem tady neviděl. Teď musím takhle pod trati na tu jižní stranu směrem k řece a tam by mělo být už centrum. Tohle je hlavní ulice do centra. Ale tam to určitě bude lepší. A ten přístup do centra je ještě horší než v Ufě. Tady se může jezdit jedině trolejbusem, jinak je to blbost. Tak ani za mostem se to nelepší. Tam tou cestou, tou prašnou pískou, tou bych nešel. A musím tady přijít nějaké parkoviště. A už jsem blízko, už to vidím. To nádherné historické centrum. To je výhled, nádhera. Fakt pěkné. To uprostřed to šedé, to je řeka. Musím říct, moji první Češi, a to zítra začínám druhý měsíc. Ahoj. Kdo by to byl řekl, taková partička třech starších žen, které se vydali až do Ulan-Ude a jedou až do Vladivostoku. Tak největší pleš na světě, to je Leninova pleš. Vypadá to prostě jako uřezaná hlava Lenina. Pravda, takovou obludnost bych čekal někde v Ulianovsku třeba, ale že si to vymyslí zrovna tady v Ulan-Ude, měli to zapotřebí.
druhé strany je to teď největší turistické lákadlo. Já jsem třeba nevěděl o ničem jiném, co by tady mělo být, jenom o tomhle tom, takže já už mám splněno dneska. Ty Češky říkali, že tady je prý to úplně nejlepší. Normálně bych tady nešel, ale jdu se tady aspoň podívat. Tak to doporučení pro mě úplně nezafungovalo, byla to prostě pivnice. Tak tam, kde jsem nic nedal. Tady jsem si dal hned vedle další dveře. Byla jídelna, kde jsem si dal boršť. Plus vepřové na hříbkách s bramborovou kaší za 207. Carevič Nikolaj, předtím než se stal carem, hodně cestoval po Rusku. Ulan-Ude navštívil v roce 1891 a na počest jeho návštěvy tady vybudovali tento oblouk. A jak správně připomíná nápis na oblouku, Ulan-Ude se tehdy jmenoval Věrchně Udinc. Trošičku dál od oblouku začíná pěší zóna, která se jmenuje ulice Lenina. Trošku už to přehání, no, tady. A která dál klesá k tomu nejvýznamnějšímu křesťanskému chrámu v Ulan-Ude. Jsou tady ještě další významné chrámy, ale to budou buddhistické. To snad zítra. Chlapské kabelky pořád frčí. Vím, že v 90. letech Rusáci vymysleli ty kabelky. Jsou blázni. A teďkom, že to frčí na Ukrajině. Ale zase chci říct, máme 8:45 a zase tady makají na silnici. Já nechci tudy jít zítra, abych viděl, že to bude hotové. Je mi jasné, že to bude hotové prostě. Drsně. Hranice Mongolska je ocet nějakých 180 km. A tak je trošičku škoda, že nám znovu zavedli víza. Před pár lety. Určitě bych zvážil se podívat do Mongolska, pokud by nebyla potřeba víza. Taková vesnička. Mně to připadá jako Horní Benešov. V neděli. Čiže je to jedno z nejmenších městeček, co jsem navštívil. Proto ta poklidná vesnická atmosféra. Za mnou stojí Odigitrievská katedrála, která byla postavena v druhé polovině 18. století ve stylu sibirského baroka. Ve své době to byla první kamenná budova ve městě a pro srovnání chrám Alexandra Nevského ve městě Novosibirsk byla taky první kamenná budova ve městě, ale ta byla dokončena roku 1899. Jsou tady ještě dva pěkné typické dřevěné ruské domy, ale dosti neudržované, a hlavně to okolí. Vypadá pěkně a tohle je asi místo pro nějakou party. To je jedno ze dvou ramen říčky Uda, o které Ulan-Ude dostalo svoje jméno. Tady je ostrov a vlastně hned za ním je druhé rameno. To je taková větší řeka. Na naše poměry, na ruské poměry, takový potůček. Právě v těchto místech se řeka Uda vlévá do řeky Selenga, která je tamhle. A řeka Selenga potom tvoří největší přítok jezera Bajkal.
Tady ještě máme 0. kilometr Republiky Buriacko. No tak speciálně jsem tady šel s tím, že tady bude nějaká světelná show, ale houby prostě ho nasvítili. Maršrutka 97 mě vyvezla k nejbližšímu buddhistickému klášteru ve městě a to je Datsun Rinpoche Barsha, tuším, že se to jmenuje, o kterém mi řekla paní na hostelu. Může to být zajímavý výlet na odpoledne. Máme už 00:30 a vlak mi jede za 4,5 hodiny, takže mám docela čas a má tady být taky pěkná vyhlídka na město. Je, tam je česká vlajka. Terra Igna. To není ruská vůbec, to ne. Úplně jiné Rusko. Tady taky cesta dlouhého života. Tak poté půjdu. Tady už cesta dlouhého života končí. Tak ten nešel vidět. A je to pěkná procházka borovým lesem, tak na 15 minut. A musíte si dávat pozor na ty schody. Jsou tady označené sice bílýma tečkama a tohle je taky zavádějící trošičku, ty bílé tečky. Největší postacená socha Buddhy v Rusku. Tak v buddhistické jídelně jsem si dal plov, vepřový guláš, pohanku a potom salát jarní. 220 dohromady. Že to musím spláchnout nějakým dobrým nápojem, v tomto případě čajem. A pokochat se výhledem na Ulan-Ude, protože už mám jenom 2,5 hodiny. Tady ještě máme bránu do areálu. Co je zajímavé, tady ta turistická agentura, že tady má českou vlajku. A hned od chrámu odjíždí maršrutky, tady vlastně stojí 97, cesta stojí 20 rublů. To bude asi svatbička. Tady jsem si poprvé koupil kvas a není to vůbec špatné. Chlazené, takové sladké.
a na konci s takovou příchutí chleba. Tam je moc nechutná, ale jinak ty první loky, ty jsou dobré. Pije to tady každý. Na téhle cestě poprvé. Ale budu si to kupovat, je to dobré. Jednu zajímavost jsem tady nestihl, ale to je i volgínský Datsan. Ten má být 28 km daleko, vzdušnou čarou, na druhé straně řeky. A má to být největší chrámový komplex buddhistický v Rusku. Dobrá zpráva, právě mi přišly peníze. To je vždycky dobrá zpráva. Tak ten už nestíhám, bohužel mám. Ani ne, 2 hodiny do odjezdu. V centru jsem si zašel do své prověřené uši jídelny. Dal jsem si normálně vepřové a bramborovou kaši, plus nějaký salátek. Všechno se to stalo 157, protože tohle to bude nejspíš moje poslední jídlo. Já se najím, jdu pro baťoch a jdu na nádrž. Máme 4 hodky, já odcházím z hostelu. Respektive jsem si šel jen pro baťoch. A musel jsem rychle jít, protože se něco žene. A nevypadá to pěkně. Já si myslím, že máme takových 15-20 minut na nádraží, takže uvidíme, jestli to stíhám. A doufám, že jo. A nikdo vás nepomáhá. Musím oplývat ven s tím pískem. Fuj. Co se žene. Jsem měl rád, že jsem se vysprchoval a že jsem čistý. Teď jsem celý od toho písku a nejhorší je, že pojedu nejspíš přes noc. Zítra budu 12 hodin v Čítě a tam nemám hostel. A potom 2,5 dne znovu ve vlaku, takže potřebuji být čistý. Dneska i zítra. Fuj, dneska se nezadařilo. Se by úplně skřípeme mezi zubama. A opět, jen co jsem došel? Už se to spouští. Nechce přestat. Mám ještě 10 minut. Tady někdo pouští.